děláš srandu. Ne. Deset sekund. Takže jo, jdeme na to. Dáme, připravte se. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, start! Jdeme na to! Všichni ho! Pojďte je pozbudit! Hop, hop, hop! Asi debil, že se na takového přihlásil. No úplně na kokot. Jsem úplně spálený. Zhořel jsem jak svíčka, poslední jsem nebyl. Asi ty vole po 10 minut. Zlatá 15 stovka na základce. Ty vole nahoře žíněnka. Jsem dopadl jak jestřáb, kterého se střelili a 10minutové koma. Ty vole. Kill it. Love it. A dali jsme to. Tady ostatní stánky, třeba i Dell a tak dále, co je tady všechno v areálu připraveno pro vás. Ale... Tak ahoj, já už to mám za sebou, už jsem asi 20 minut po doběhnutí, jak vidíte, tak žiju, takže to nebylo nějak náročné. A co se týče pocitů, tak teď už jsou euforický. Zhruba na 200 jsem myslela, že chcípnu, byla jsem hrozně vzteklá, protože prostě klouzalo a zase, co se týkalo bot, tak jsem to trošku podcenila, takže jsem běžela v běžických botech na tartan, ale jinak dobré. Když si řeknete 400 metrů, tak je to super, ale je to sakra dlouhých 400 metrů, ale dá se to a fakt to zvládne každý. A zase tohle je závod, který si myslím, že opravdu se dá běžet srdcem a doběhnou to úplně všichni. Nebo spíš dojdou, protože Krpál je fakt obrovský, tady vlastně za mnou už vidíte, tady jsme všechno běželi. A my samozřejmě strašně chceme, s mým mužem poděkovat CzechVirusu, který se o nás zase postaral, co se týče suplementace. A potom Tomtomu, od kterého jsme dostali na vyzkoušení tyhle peckové hodinky. A já jsem si teda radši vypla tepovku, protože si myslím, že by se to zbláznilo a pípalo by mi to od začátku do konce. A energii nám zajistil Big Boy a zbytek jsme si už obstarali sami, no. Takže doufáme, že příští rok sem nepojedeme jenom ve dvou, ale pojede nás obrovský tým a určitě třeba systém minimálně štafetu. Tým věříme ve fitness, protože opravdu je to obrovská sranda a stojí to za to, takže za mě je to asi všechno, mějte se moc krásně a hezký víkend a věříme ve fitness, ahoj!